Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videjka z mapy PV County na Farming Simulatoru 19. Já vám moc děkuju za vaše podněty. Všechno jsem si to přečet a prostudoval. Co mě děsí trošku je velká sečka, protože já už jsem na ně koukal minule a úplně jako na funkčnost přes ten course play se mi tam nic úplně extra nelíbilo. A myslím, že Míra Šter by měl na mysli něco z těch ohromných seček, takže to si možná nechám asi na později, protože se mi do toho úplně nechce a navíc já mám tyhle ty, že jo, ty devítky a ono těch 9 a 6 metrů jsou takový univerzální rozměry, že k tomu pak pasuje něco dalšího. Teoreticky tahle 12 metrová, protože minimálně vápno mám 12 metrový, takže by se to dalo, nebo to, abych neukládal 300 těch souborů do toho crossplay, takže to možná tuhle 12 metrovou, že bychom mohli zkusit, ale já mám pocit, že už jsem ji taky jednou zkoušel a že tam byl prostě nějaký problém. No, uvidíme, ale říkám, do této velké se mi určitě nechce a tohle to vůbec nechci tahat, protože to k tomu patří zase ještě tenhle ten bazmek, takže to je souprava jak magor. Tohle má 18 metrů a je to bez zásobníků, takže k tomu je předpokládám něco ještě potřeba. Nevidím, že by to tady nebylo ani. Tohle nemá totiž svůj zásobník, takže buď se k tomu dá připojit a bude to fungovat tohleto. Jo, ono to je stejná firma. Naproti, jo, tak tohle ten naopak nepatří k tomu, už jsem si toho všiml, tady to patří k sobě. Tyhle dvě patří k sobě a tyhle dvě jsou ještě větší, to patří taky k sobě. Jo, tak to se mi nechce, to určitě nebudeme zkoušet. Tohle zase není úplně moc hezký, ale to bychom možná mohli zkusit. 12 metrů, není nic. Ukaž, vidíme se do něčeho a koukneme se na to. Ale je tady. Diskování máme 12 metrový, takže to by šlo. To by nemělo být jako problém. Tak to možná vyzkoušíme. A teď je otázka, co s těma kombajnama. Máme dva malý kombajny a dva velký kombajny. Já neříkám, že se primárně snažím to používat jenom na kukuřici nebo na chmel, to určitě ne, to by nám stačil býval i jeden. Takže když mám menší políčko, tak na to taky vezmu, že jo, tady ty aktivy, protože tam nemá cenu posílat ten velký, on si pak rád otočí a je konečná. Jsi zůstal nastartovaný, proč? Kape nafta zbytečně. Takže nevím, no, jestli můžeme teda jako jednoho bychom mohli dát dopryč. Ten druhý někde, a jo, ten je tady. A když se na něj podívám, tak taky dělá obilninu. To znamená, že někde postrádám jeden adaptér. Jeden adaptér na kukuřici, protože tady je jenom jeden. Je mi divný, že bych neměl k tomu druhému kombajnu. Druhý, takže bychom mohli. Máme peněz dost teďko. Takže bychom se mohli podívat na... Máme teda tohleto case, máme tohle New Hollanda a myslíte, že bychom měli koupit i toho ideála? Je to půl mega. Ještě se podíváme na lištu. Liš tak ideálové je 12 metrů. To je jiná asi, protože tyhle ty mají kolik? 13,7, oni mají stejně tyhle. A John Deere má stejnou lištu. Ale pozor, ten zase nemá, on má myslím skládací, ne? Nebo je takhle v celku?
Si No. Tady, on tady má teda předěl, já si myslím, že je skládací. Ta lišta. Ale zase tady na tom nikdy není vidět žádná. Tady sice jsou nějaký motorky a kabely přitažený, takže by to možná mohlo. No takhle nemůže jezdit, že jo? A já nechci k tomu kupovat zvlášť vozíček, abych ještě to dával na vozíček. To si můžeme podívat vlastně. Jestli tady je přímo. Není tady John Deerácká někde. No to se bojím, to nechci. Já chci to vykládat. Já chci určitě to, co se rovnou rozloží. To znamená, třeba teda zpátky tohle, ukažte, tady je. Tyhle ty to uměj. A tyhle tady dál to taky asi neumí. On má tady dvě, jaký je mezi nimi rozdíl. Nevypadá, že by tam nějaký byl, ukaže, jak to vypadá. Tady taky jako je předěl, že by to tam možná, ale tak zase tady to je v kuse. Tak to taky nechci. Tak jo, nechci. Co tam teda koupíme? Můžeme koupit ideála a dát mu tu stejnou, co má case. A nebo prostě koupíme druhýho toho New Hollanda. On je lepší, on je výkonnější. Tak můžeme mít dva ty New Hollandy. A tohle není úplně hezký. Promiň, Ondro, ale to se mi líbí. I když už má takhle zapítý dvojitý kola, tak možná s normálníma. Už nevypadá tak obludně. Jak jsme na tom? 460, 625, no tohle ten je prostě nejlepší. Tohle je nejlepší, tak to dáme tak, že koupíme tohle a prodáme jednu tu aktivku. Koupit. Co? No tak jo. Takových peněz. Koupeno. To musíme na lištu teda. Koupit. Tak. Je to, jo, to je těch 13,7. Mají obě stejný, že jo. 13,7, 13,7, jo. Tak. Teď teda otočíme s tímhle do krámu. Možná bych byl ještě radši, kdybychom prodali ten starší. Tohle je 54 hodin. Tohle. 52. Dobře, takže to splnili kliků. A máme zrovna toho staršího. Takže pojď, chlapče, to je poslední jízda. Zavři to a jdeš do krámu. Shop. Tak, koukám, tadyhle mám ještě. Se můžu pak smazat. Takže jsme už udělali výměnu jednoho kombajnu. Výborně. Sečku nevím, jestli rovnou to teď řešit. Tady zaparkujeme teda toho jednoho odvozce, co už se nám vrátil. Někde se bude po cestě toulat druhej. Opak taky odchytnem, nebo uvidíme, třeba budeme mít rovnou práci. Pro nový kombajn, já vím, že jsme tam něco říkali s našima polema, že je potřeba se do toho pustit, takže to taky určitě zkontrolujeme. Tak, ale nejdřív samozřejmě jdeme teda rovnej to trošku, ježišmarja. Máme tu lečku, jsem taky mohl konečně prodat tu malou. Já si tady furt cislim, kdybych potřeboval náhodou odvíst třeba osivo nebo něco.
Tak, já jsem se portnul schválně sem zpátky, aby jsme začali zase od začátku. Pokud možno, aby jsme nikoho nevynechali. I když víme, jak to je tady s tím přepínáním těch strojů. Na prvním bodě můžeš makat. Pustím, doufám, že se rovnou chytneš. Výborně, trošku jsem se bál, aby neodjel zase někam. Krásně, jedou společně, super. Tak vodníka toho pustíme, to je jasný, ten může veselé navážet tu betonárku, kdyby se jenom chtěl ptát, jestli už jsem srovnal, jestli jsem odvozil ten sklad už, tak ne, neodvozil. Dojdeme k tomu samozřejmě, ale není čas, ztrácet čas, takže no, jsme tady u toho, že jo, samozřejmě. Tak ale, že to stejně dneska je takový jako volnější a bavíme se o nových nákupech a tak, tak bychom možná mohli tady něco vyvíst, aby se tady něco aspoň vyrábělo, tak jsou třeba ty bariéry. Ukaž, co máš nastaveného. Dlouhý palety, jo, tak počkej. Bariér palet, tak. Dáme ti automat a uvidíme. Mám pocit, že si jich tam vešlo 8, ne? No už to teď vidím, že to bude zase velká sranda. Ještě najedu, samozřejmě. Teď někdo bude ten, jo, tady už ten sloup. A to už by mělo stačit tohle. Vara. Jsem to přesně věděl, že toho ten kousek nevíde. To je přesně ono, no, to je já a couvání. Tak. Takže 8 si jich máme vyndat. Tak ukaž. Bariéry, výstupy. O, pozor. 6 je nejvíc vyndat. Jedna už je rovnou na autě, tak uvidíme. Tam. Tohle nejsou to ty vrata, doufám. Jo, dobrý. Tam jede závoda, ona nám to naloží. Uvidíme, co zbyde. Tak možná dvě ještě. Ale musí je počkat, až zmizí ta závoda, to už se mi stalo minule. Jo, už jede dozadu. Já jsem mi tam pak hodil a ona mi to vytlačila úplně na druhou stranu. Takže ještě dvě, prosím. Děkuji. Tady si prosím takhle tak. Ještě nám to jedna rovnou naložila, druhou musí dotáhnout. Tam je leze brána, jo, kdybyste si myslel, že tady mám krysy, tak to je brána, prosím. A myslím si, že bychom se měli rozjet, ne, protože jsme uvolnili aspoň tuhle jednu položku, tak by měli začít vyrábět zase bariéry nový. Aspoň jednu várku takhle teda odvezem, něco dělají. Já jsem minule našel už i toho vodníka, teda vodníka toho s tím pískem. Pak nevím, jak to funguje teď s těma přepínáníma těch strojů. Muset být někde do nastavení, jestli tam není někde něco. Myslím si, něco blbě nezmáčka, neudělal jsem si kategorie, protože jednou to přepíná postupně a po druhý zase jiný stroje a to, takže aha, to bude asi. Jo, to je taky závora. To je zase taky na nakládání odsaď, tak já si to odevřu s dovolením. Ne, to jsem nechtěl. Aby jsme tam viděli dovnitř. Tak co je? Tak celý ty vrata. No. Aby jsme tam viděli lépe. Už tady dokonce máme. Nejsme tady poprvý. Tak, co jsem to udělal? Něco zmačknu. Tak.
Tohle potřebuji přerušit. Tak, tady zónu vykládky, to jsme jak nastavili. Jo, už to vidím, tadyhle ta je nakládková, tadyhle je vykládková. Takže se pokusíme zahodit všechno naraz, takhle do té jedné zóny, super. A vyndej to, tak. Někde už jsou tam, ale máme sádroše. Se boutáme v těch kontejnerech. Někdy zase, že by na 8 bariér zakládali kontejner. Dokonce dva kontejnery. Takhle je to možný, že jste jich vyjde do kontejneru méně. Tady to píše bariéry 4000. To znamená, že je počítaná depo 2001. Teoreticky můžeme nechat pro změnu kamion zaparkovaný tady. Jestli tam teda zaparkujeme. Rovnou s tím couváním, to je hrozný. Tak. Takhle. Tady to má plátří. Dobrý. Tak jo. Ale líbil jsem, že něco odvezem. A odvezli jsme. Tak, ropáčka mám jednou zaparkovaný, druhý někde je na cestě. Já si to vybavu, že jsem ho minule posílal někam. Tak jsme na tom. Jsi prázdnej. Jsi prázdnej. A máme tady hotovo. To znamená, že si podíváme, kam bychom tě rovnou přesunuli a vezmeme s tebou rovnou i toho odvozce. Ukaž. Co jsme to říkali? Tady 38 nebo co to bylo? Je sklizni. Jo. Naše 38, ale a 44. Tak tam pojedeme asi první. Co pak to máme? 44. Wow, nějaká hezká barva, vypadá jako cibule, to tam s tímhle určitě nepojedem. Musíme ji vypnout, je to cibule, dobře, tak tam nepojedem. Tak, co tam máme dál, teda 38, tam jsme řekli, že pošlem totiž tohle, toho New Hollanda. Ta 62, hele, 62. Že by tady byla mise na 62, tam je to uzrálý. Tohle teda můžeme pozbírat. Ale je tady všechno možný. 62 tady není. Tyhle ty vzdálené zakázky. Nevím, proč jsem ty mosty odevíral. Spíš jen pro ten pocit, že jsem to jako splnil. Ale tam se mi fakt vůbec jezdit nechce. Dáme si trošku místo. A měli bychom začít teda asi tady likvidovat to, co máme nabraný, jo? Protože tady toho máme docela dost. Tohle se všechno dělá. 61 obdělávání, to neděláme, ano. Ale to si můžeme zaměřit potom. Tohle setí děláme, tohle taky. Sklizeň sojový boby, Transport Company 41. Tady, mise. To bychom určitě měli dojet udělat, protože mise. To bychom taky oni mohli velice rychle přijít. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Takže zavřít. No, pojď ještě kousek. Tak a prosím tě, pojedeš na pole číslo 41. A já ti tam se budem rovnou tady tvýho odvozce, kterýho si rovnou přenastavíme a pojedeš teda Transport Company a 41 můžeš frčet. K tomu kombajnu to jsme nastavili 41. Proto se divím, že čeká na zavolání tady. Myslím, jestli ho nemám počkat, až odjede z toho pole, jestli on si nemyslí, že jsme, i on když je s ním na tom stejném pole tady, že tady jako budou spolu spárovaný. To ne, to by nešlo. Kombajn vypadne,
tak byste tenhle trenér měl zpamatovat a normálně to vzít jako po silnici, jakože prostě jede pryč a ne, že čekat na zavolání. A pak je ještě jedna možnost, že to je na vzdálenost, ale to by bylo ještě horší. To se taky může stát totiž, že on se teďko jako otočí a pojede takhle napříč. Tak já ho nechám takhle a uvidíme. Jo, pak se k tomu dostaneme zpátky určitě. Takže pak uvidíme. Tak, tady nám někdo prčí makat, tak já musím samozřejmě odbrzit první tohle toho. Další, tady jsme si to teď úplně popřeházeli, ale brutálně určitě. Ještě teda odbrzím tohle. To bude sranda tady s tím, protože... Co děláš? Zásobník, nechci zásobník, tam už si byl v zásobníku. No já jsem ho stopnul mimo pole, takže budu doufat, že najde cestu zpátky. No ten nic nedělá furt, ale kupy. Čeká na zavolání, to je blbý. Tak to vezmeme takhle. Můžeme mu to teď přepnout za jízdy. Můžeme. No, to takhle jsem s tím v pohodě. Tak, tyhle ty jedou teda na pětku. S tím vyhodávačem. A tady máme teda hrnatý balík. Kam jsme to vzali? Jsme na 25. To byla podle mě přádelna. Jo. Přádelny, tak jo, tak můžeš se opět vyrazit. Takže bychom mu zkusili nastavit tohle. Uvidíme, co se stane. Tak, tady je náš pískomil. Trčíme teda naložený, takže ještě furt pás funguje. Tak až nebude fungovat, tak ho musím samozřejmě zase posunout. Pro tebe nic teď nemám. Na 22 myslím ještě, jo, tam není hotovo. Tam se ještě furt pokračuje. Takže se určitě vrátí ještě zpátky. Nejbližší bod je mise na 1.70, to jsme minule začali. Bohužel je tady teda sám, takže to má na hodně dlouho. Nevím, kde se mi fláká druhej. Nejbližší bod, propojit, aktivovat. Naše 37, to je ten malinkatej tady. Nemám sečky. Jsou všechny jde v terénu, tak jsem si teď použil tohle toho malinkýho na to moje malý políčko tady. Ten se jim dělat. Takže ano, velká sečka se určitě hodí. Pokračovat. To je pro změnu si kávy na zakázku. Vypadá, že už je v půlce aspoň. Tak to je dobrý, musíme si akorát ohlídat toho druhýho. Ten jede na tu 64. Toho bych nechtěl prošvihnout, aby mi nezačal sejt od začátku. No a on má tady zase problém. Já nevím, proč mi to do toho občas prostě udělá. A můžu mu takhle, ne. Jedu na bod na klátku. Nenechá se přepnout. Proč? Proč, řekni mi, proč? Přidat nový druh nákladu. Ne, nechci tam hnojivo. Je tam osivo. Nedáš? A když tam dáme to hnojivo teda, tak odjedeš, naplníš se a odjedeš. Jenže on je plnej. On je plnej. No a zastaví. Konec. Tak podívej se, milý zlatý. Pole číslo 64, vůbec o tom nediskutuj. Já si tě tam ho pak najdu. A nebo ti můžem zkusit takhle přepnout. A jdem doufat, že si najdeš správně to pokračování na tom poli. Ale propojený to má.
tady taky to poběží, až tam přijede. Teď má dobře setí, tak to snad bude fungovat. Jsem zvědavý docela. Tak, tady máme teda konec našeho kombajnu, nejstaršího. Už jsme vlastně jeden prodali, měli jsme tři, že jo. Tak doufám, že se mi to celý nehryzne. Už budeme teda nabírat ty prachy, hrozný. Tak, prodat. No. A prodat. Ano, tak, máme už jenom jeden. Jo, teď jsme si ale přerušili tu šňůru. Když jsme si ho prodali. No, nevadí. Tohle tady můžeme klidně nechat. Protože teď pro ně zatím stejně nic nemám myšlení. Jseš ty? Ne, nejseš ty. Tak tady jede ten s tou sečkou. Jo, tak. No tak to už teď vidím, že to máme úplně jinak zase rozhozený. Nevadí. Aspoň si teda zapneme tady náš vyorávač. Na prvním bodě určitě a dáme si teďka mise. Já jsem si říkal, že to je mrňavý pole, že to nemá cenu sem posílat dva. A ono zase tak mrňavý není. Koukám. A víte, jak to je s tím, když jsou oba, tak oni se rádi potom pletou. Jako s kombajnama to funguje úplně v pohodě, když jsou dva na pole a musím říct, že teda ty břici, to už není tak veselý, to mělo. Jo, že jsme se na něm zasekli, takže úplně super. Úplně prýma, se nám to celý zase hryzlo. Teď vůbec nevím, jak budeme pokračovat v krasojízdě. Musíme jich teda pozapínat co nejvíc. Tady nám koukám zůstalo. Jo, nezůstalo, on teprve jede. Vedle na tom poli máme levandur. Složit. A to uvidíte tadyhle 41, to je takový prcek. To jsem nechtěl, že to bude hned do toho jíst s tím kombajnem. Proto jsem si myslel, že bude lepší na tyhle ty vodička posílat malý kombajny, protože to díl vydrží. 41 mise na prvním bodě, počkej, první bod máš až tady, chlapče. Takže tam budeš muset takhle oběc toho pána, protože on ti tvoje hned zabere to tvoje místo. Jasně. Jak jinak. Tak jdeme na to. Super. Prostě hraje nezlobí. Jasně, taky nejde z něj přepínat, to je moc prýma, to mám nejradši, opravdu. A to jsem se těšil celý den, až nebudu moc přepínat. A už tady vidíme kolizi, takže to bylo k něčemu dobrý, že jsme si projeli po strojích pro jistotu. Takže dobrý. Takže jsme to odstranili, uvidíme, jestli bude přepínat teď mezi nima. Ale tohle je prostě bez komentáře. Tohle přestatnu tohohle. Než aby mi tam ten zase odjel zpátky doplně. Další, máte to v těch brožurách. Dej přednost jízdě. Ale BGA.
Pojedeš, pojedeš. U něj je mi to totiž jedno, jo? Ten když přijede na kraj pole, tak ona se odezečka stáhne k sobě, takže. Takže to povrčí. To byl možná ten důvod, proč to nešlo přepínat, že tady byla ta kolize s tím napadačem. Si ho necháme zatím vyplay, protože myslím, že BGAčko má nafutrováno. A tamhle zbývá fakt jenom kousek. A tohle než dozraje, aby jsme to mohli začít zpracovávat, tak máme tam půru času. Tak, tenhle odvoz si teda připravený všechno. No, takže hele, nevyložil, takže to je úplně zbytečný. Takže klidně mu zpátky tadyhle připravíme tu 25, myslím, že to bylo. Tohle vyložíme. Zakázka 25 se dokončuje. Super. To ještě dokončovat ale nebudem, protože ještě třeba odvozit ty zbylý. Jenom se podívám. Cože to bylo? Já to už neuvidím. Tohle byl tabák a já mám pocit, že to druhý je teda levandule, takže bychom to neměli spojovat. 22 taky dokončená, super. 61 a tam se nic nedělá, tam je to obdělávání. A pak to máme, 67 to sejem, 41 jsme teď začali. Tohle taky děláme, 5 jsme teď taky začali. Tady taky je setí. Hnojení 83, ježiš, kdo to přijmul, promoha. To je tam dole, že jo? 57 brusinka mise. Taky musíme udělat, 42, jo, to je levandula, takže to je něco úplně jiného. To se nám s tím nespojí. A jinou sklizeň na tabák tady nemám, takže tohle všechno ostatní už pro mě. Takže super. Takže tady hotovo. Kombajn předpokládám vysypanej, ukáž. Jo, ještě ne, ještě jde. To znamená, že on bude do jednoho, oni jsou oba načatý. To si možná pošleme. To si pošleme na farmu už. To nemá cenu. Tak ujde pidi množství vozí do výkupu. Oni mají oba úplně stejný množství vysypaný. Takže si je pošleme oba na farmu. Farmáka. No, co se mi stalo tomu druhému? Jo, dobrý. A on teď do jednomu z nich zahlásí, tamhle to musky, takže tohle můžeme odeslat. A nevím, no, to jsme možná si měli podívat předtím líbě těch misí a vzít teda na 57 toho New Hollanda a tu aktivy poslat na tu 41. I když ono to je stejný, koukám, to je prašek úhoď, tak tam pošleme asi 57 nebo 49, co je 49, to jsme říkali, že je stejná plodina, ne tohle, tam musíme jet naraz, až dozraje ještě tohle, aby to sklidilo oboje, jo. To byla ta hořtice, nebo co to bylo, ne? Jednička, dvojka, ukaž, hořtice, tady, jo, to je ona ta barva. Takže ho pošleme asi na tu misi na 57, od samce. No, nemění nic na tom, že vy si pojedete oba vysypat. A tady teda složíme. Potom si to zastavíme. Vymážeme ti tu misi. Já už tady dole vlastně. Tak. What? Jsme to říkali, 57 jsme říkali. Tak můžeš jet. A já tady ještě se postarám o ty tvoje dva kámoši teda. Vykládka ke kombajnu. Jo, není za play, proto neodjel. Tak můžeš jet. Ty nečekej na zavolání a vyspání. Jděte se oba vysypat a vraťte se pak na 57.
Dobře, nevadí, tak první nastavím teda tohle. Můžeme zavřít. 57. Parádička. Zavřít. A 57. Super. Akorát pak nesmím zapomenout tím to přepnout zpátky. Aby nejezdili do sítky, ale uzeli to do výkupu. Tak. Ještě furt si myslím, že jsme nezapli všechny, protože jsem třeba neviděl. Ale! Co to tamhle je? Pojď sem, stůj. Já jsem si to říkal, že to je divný, že... Tak to vezmeme přes shop. Musíme prodat. Jsme ji tady nechali, jak je to možný? Tady vzala? Mně to přišlo divný, že bychom měli jenom jednu. Tu lištu na tu kuřici a ona se válí, doma je tady v trávě. Tak je to. Takže pojedeme do shopu. Protože jinak ji nepřepravíte, nevím, se nějaký štěrku tady vozej kurtu, tak tam vyložíme tu lištu a pak teda buď si nespomenu příště a prodám ho tam, ten kombajn celý, anebo prostě si vzpomenu a prodám jenom lištu. Víte co, dovolená přede mnou, může se stát cokoliv. Tak hoši, jo, tady, co seš zač? Jo, dobrý, už myslím, že to je ten z té 64. Mimochodem, jsi se asi zbláznil, ne? Já nevím, co nechápeš na tom, že já prostě nechci, aby si přihnojoval. Jak to tady někde máš nastavený? Někde. Blablabla. Tady to není. Tady to taky není. Počkej, to není v tomhle, to je tady, ne? Přihnojování neaktivní. Takže mě vůbec netoč. A on teda je 67 a tady má 64, tak tomu úplně nerozumím. On tam je asi jeden bod. Jo, tam byl jeden bod. Takže já prostě vezmu semka a budu doufat, že se chytne takhle. Na nejbližším bodě propojené je. Tak mu prostě dáme pokračovat a uvidíme. Tím doplněním takhle prostě je vždycky peklo, no, když se to nestopne včas na pole, tak je s tím víc práce než užitku. Tak ukáž aktivovat. Řekni, že pojedeš. No. Hej kluk. Tak to má být. Tohle už by měl vykládat. Vykládám, že čekají na to, až najede na tu dlouhou. Protože má nastavenou vykládku při daleko menších procentech. To už při 60 má volat odvozce. Což bych předpokládal teda, že odvozce vyrazí už, čekám na zavolání, protože jo. Tak co jsme si tady zase nastavili? to máme dobře. A tady v tom nemáme třeba neaktivní zastavit, to taky ne. To bude zase zajímavý tady, to jsem zvědavý. A hrozně potřebuješ vyložit? To jsem si nevšiml vůbec, člověče. Ale odvozce už jede. Už jenom zbývá, jestli zvládne najet. A mělo by to fakt čít. No chvíli vám to tady bude trvat. Co si budem? To nebudete stíhat, tak abych sem pak poslal druhýho, tak říká, ale zase nemám volný odvozce teď, takže
jako dva tygříci a dva vodovosti, to by tady bylo podle mě zbytečný. Dokonce zvládli i najet na poprvý, to je super. Velká pochvala, ale přepnout z něj nejde. Tak super. Zase se nám to hryzlo. Viděl bych to tak, že někde je zase nějaký error. Něco někde je špatně, ani z tohohle kombajnu nejde přepnout. Takže můžeme doufat akorát, že někde tu chybu najdem. Přemýšlím, kdo se mohl seknout. Mohl se seknout odvozce. Odvozce se mohl seknout o rovnačku na jámě. To by mohl. To by mohl zapříčinit. Já tadyhle naberu ten poslední balík. Aby jsme to mohli dokončit. A nám toho teda moc nezbylo. Jsme dostali v podstatě část toho balíku, teďku, co jsme odvezli. A k tomu jeden. Na to, že to v podstatě byly ideální dvě pole za sebou. Jak jsem čekal, trošku větší přebytek. Ale on teda je jako zaslušný prachy ten balík, no tak dejme tomu. Tam nikde nic teda není, tenhle poslední a pak se budeme přesouvat dolů teda na tu levanduli s tím odvozcem. Musím říct, že je jako docela divný, že je poslední dobou dost permanenci. Tenhle ten se nezastaví. Takhle on stojí teda furt, protože než si na ně vždycky vzpomenu, jo, ale... Myslel jsem to tak, že poslední dobou furt někde něco nakládá. Tak, přádelna. Můžeš počet. Tak, tenhle jde s pískem. To je super. No, tam bylo totiž nejmí. Byl asi i tankovat, koukám, protože má plnou nádrž a já jsem rozhodně nedotankovával, takže si musel dojet sám tankovat. Tak, hele, 57. To musím rovnou přepnout za živý paměti. To bych do příště neunes. 57. Fitzgerald. Do Fitzgeraldu, takže... Fitzgerald Port. Tak máme aspoň jednoho připraveného, možná chytíme i toho druhého. Ale já koukám, že už jsme asi dlouhý, já si to vůbec nevšim. Tak já využiju toho, že jsem teda rovnou na poli a začnu to teda zastavovat, jo. Takže já se s váma pro dnešek rozloučím. Děkuji za shlídnutí. Mějte se báječně, nezapomeňte psát nějaké vaše další podněty. Kombajn teda máme minimálně jeden vyměněný, možná do budoucna fakt vyměníme i ten druhý, ať to máme všechno pak na stejný rozměr. Sečku si nechám projít hlavou, vím o tom. A vy se mějte teda báječně a u dalšího videjka nebo příště s námi na streamu se budu těšit. Na viděnou.